Ahoj děti, podíváme se na stranu 57. Je nadepsána geometrická tělesa a na úvodním žlutém rámečku je představena koule. Pojďme se podívat na video a co víme o kouli si zde představíme. Koule. Tak nějaká nota je krásně vymodelovaná. Mám představu koule. No a co o ní víme? Koule je těleso, pro které platí, že... Všechny body, které leží na povrchu koule, mají od středu koule S stejnou vzdálenost. Takže tady jsou ty body na povrchu a ta stejná vzdálenost je ukázána tou červenou úsečkou. Takhle. Na obrazovce to vypadá, že se mění, ale ve 3D v prostoru je opravdu stejná ta vzdálenost. Poloměr koule R je vzdálenost. Od středu koule k jejímu povrchu. Takže střed koule, vzdálenost k jejímu povrchu, a to je poloměr koule. A ten se nemění. Takže koule je těleso, které, pro které platí, že všechny body na povrchu koule mají od středu stejnou vzdálenost, a této vzdálenosti říkáme poloměr koule značíme R takže základní informace o kouli